Pane Rose, jako jsme tady dneska na premiéře Bídníků, jste vy fanouškem muzikálů? No, dobrých muzikálů. Ano, já jsem fanouškem dobrých muzikálů, to je třeba říct. A Bídníků ale zvlášť, protože Bídníci byli v podstatě první takovou vlaštovkou, která sem přilítla. Viděl jsem to první uvedení ve Vinohradském divadle a byl jsem z toho okouzlený. A myslel jsem si bláhově, že všechny muzikály budou takhle senzační. Nejsou všechny takhle senzační, ale jsou i dobrý, že jo, Jesus Christ, jo, tak abych to, Drákula, jo, jo. Ale jsou i samozřejmě slabší, ale jsem fanouškem opravdu těch dobrých muzikálů. A já jsem si dokonce zahrál i v muzikálu. A v jakým? No, zahrál jsem si teď naposledy v Vánočním zázraku. No, pana profesora a dědečka zároveň, no. Jak se cítíte takhle na jevišti muzikálovém? No, cítím se tam trochu nepatřičně, že si nemyslím, že bych jaksi dokázal natolik hrát i zpívat, ale oni mě k tomu donutili a nakonec to tak nějak vyšlo, no. Že jsem si zaspíval dokonce s Luckou Vondráčkou a s Míšou Gemrotovou jsem si zaspíval takový duet hezký, no. Já jsem někde četla, že budete prodávat dům. Už je prodaný, nebo je to stále v procesu? Je to stále v procesu, kdyby někdo z vás si chtěl koupit nádherný barák, teda v Mníšku pod Brdy, tak je stále ještě k mání, protože my už jsme přestěhováni, my už bydlíme v Dobřejovicích. To se dobře pamatuje, Dobřejovice se dobře pamatujou. No. A co stálo za tím, že jste se rozhodli prchnout z Mníšku? Velmi dobrá otázka. Ano, zatím stálo to, že se musíme starat o naši zbytek rodiny, hlavně vnuky. Manželka je taková opravdu velice starací babička a ona z toho Mníšku jezdila až do Říčan pro ty naše tři vnuky, pak je rozvezla na všechny kroužky, zase je z těch kroužků vyzvedávala, vozila je domů, protože jejich matky jsou zaměstnány, a pak se vracela do toho Mníšku a za den měla najeto 150 kilometrů, tak jsem to zatrhl. No, takže i z tohohle důvodu jsme teď opravdu jim úplně nablízko, že teď jsme v podstatě od nich pár kilometrů. Jste i vyhlídací děda? Když musím, tak jo. Ale děti mě mají rádi, jako si myslím. Teda doufám, že mě máte rádi, děti. No, já s nima blbnu, já s nima hraju fotbal a tak, no. Jak vlastně máte starý vnoučata? Já mám 9, teď abych to nepopletl, a 6. Teda už mu bude 7 a tomu bude 10 a tý už bude skoro 12, ale ta nejstarší je holka a pak jsou kluci. A kluci jsou fotbalisti, jo. Ale opravdu vášniví fotbalisti, čili mi dělají radost. No a vy po operaci páteře, už je to teda nějakou dobu, ale už s nima můžete hrát fotbal? Já jsem 2 měsíce po operaci páteře už stál na tenisovém kurtu. Vy jste neuvěřitelný. Hraju 2x týdně, hraju fest. A myslíte, že právě ta rekonvalescence byla lepší i kvůli tomu, že se věnujete sportu? Určitě, určitě. Já si myslím, že podávat se tomu, tak to je to nejhorší, co může člověk udělat. No. On by to nakonec i pan profesor i schválil. A chodíte právě jakoby třeba stále na nějaký kontroly a tak, jestli je všechno v pohodě? No, občas chodím, ale spíš na rehabilitace, jako jo, protože je dobře to trošičku jako rozproudit to tělo i trochu jinak, než při tom sportu. Já hraju tenis a ten je jednostranný, že jo. No, tak.